aspoň jednu nahrávku bychom si mohli dát. A fek. Anty to zajebal. Hezký lipy, děkujem. Ježiš, to je škoda, že jsem to neměl přiblížený. To vyšlo. Ty, viděla jsi to? Úplně nikdo, nikde nikdo, úplná pustina tam. Hezký. Jo, protáhni se. Díky. Hezky hrajeme, hezky, ale potřebujeme anti-highlight a máme ho tady. Ale potřebovali bychom ještě jeden anti-highlight, prosím. Je to v pohodě, protože já Jáchym bere disk do ruky a Krejčam gampuje. Právě, že Krejčam zabíhá. Krejča hned byl volnej, špatně Jáchyme. A Peťo. A je to tak hezky, tak se to hraje. To se tak říká. Sport? Ne. Jo, sport. Je to sport? Je sport. Ježiš, Jáchyme. Vznikla dnes první. Já mám hry. Já vždycky. Nevím, jestli chci, aby byl anti-highlight, nebo highlight. Teďka byl... Hezky. Tady, nepříjemný. Krejča je naše eso. Tak já zrobím mě stát. Tak proč se tohle bojíme, že? Spíže. To mi taky to. Náš zřejmě nějaký hrozně... Anty by to tam mohl trošku. Ne, dělej chyt to, kurva! To píči. Šišerný. Ježišmarja. Hezký. Pojď, zához chceme. Nějakou zapíchávku. Ne, jo. Honzo, na dlouhou. Honza jde na dlouhou. Jde? Už nejde. Někde na krátkou dobu. Běžte na dlouhou, Peťo! Vyčisti to tam. Dobrý. Dobrý hod, to musí čekat. Do prdele, kurva, fic. Bych se stal přesná. Poletí! Ježiši, ne! Linko. Nice, Antti! A ty pojď! Kupi to? A je to? Takže veliká šaškárna. Because we were both going for it. Yeah, but... Like, hitting each other's hands. Oh, it's a little bit. Yeah. Let's go, it's a little bit. Hebrej! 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 Hebrej!
No. No, nevím, co si o tom dá myslet. Hezky. Za solidní draft, přece jenom. Zastavte se nějakým způsobem, sakra. Zastavte se! To úplně nevyšlo, no. Tak má Mára další anti-highlight, no. Je tu jeden vo... No. Kurva, Ježišmarja, pro Krista. To je ono. Tak, Hendrik, Giro!
to je prdě. Na jistotu, Jáchym! Pojďte! Ty vole, to se dělají kozy. Pro Ježíši Maria. To je nejlepší na hale, tady tohle z toho. Ještě stihneme, ještě stihneme. Pojďte dát stek normální, pojďte dát normální stek. Ty vole, to je příšerný. Pojďte do steku už, pojďte už do steku, Máro, do steku pojďte. No... Ne, nehraje. Hezký. Do steku! Do steku! Dobrý, dobrý. Máro, do steku, Síro! Jste tam dva! Pasi! Jo! Do steku běž. V klidu, v klidu, v klidu! Posíláme,